A 125, kde pojede naše velká naděje, teprve 17 let, který skončil na druhé pozici, nebo další jezdci za Red Bull a tak dále, právě sedlají Mitasky a myslím si, že jsou velice dobrý veterány. Pan Hanáček. Teda asi, které se nám podařilo objevit mistři republiky, 9 nástupy mistři republiky, bratři rozehnávové z Moravy, určitě známe. During pre-season tests, Danilo Rosa crashed and suffered an injury, but this did not deter him from a podium finish in round two. Thank you.
první rám